mě baví schromažďovat cokoliv. Od drobností až po velké objekty. To asi mám po mém dědečkovi. Babička z něho byla docela nešťastná, protože po jeho smrti na půdě objevovala věci, o kterých ani netušila, že byl schopný to přinést domů. A myslím, že takového podobně naladěného dědečka měl i Tomáš. Jsme se hledali, až jsme se našli. Manžel vyzvedával děti ze školy a tu kontejner, tak hub i s dětmi do kontejneru. Ono to tak, všechny věci musí tak uzrát a přijít ta správná chvíle. Tak před těma 2 lety jsme si tak řekli, že by nás bavilo ty naše veteše v uvozovkách snoubit s moderním designem. Je hezký propojovat starý, nový, vlastně ty století, tak když plynou společně. Pro nás je přirozenější vlastně ta minulost, že opravdu někdy nechápeme současný design, ale jako líbí se nám s tím tak pohrávat a kombinovat. V těch 90. let jsme se začali pohybovat na i světových aukčních trzích. Dřív to bylo takový větší dobrodružství hledat ty věci. Dneska opravdu si sednete k počítači, věnujete tomu pár hodin a celosvětově navštívíte všechny možné aukce, ale dřív opravdu se musela koupit ta letenka a objíždět aukce a sledovat. Letošní aukci chceme uspořádat u nás tady. Budeme muset dražební síň přesunout do zahrady. Takže... Tak si myslíme, že to bude i osvěžený. Bude to zase něco jiného. Dům byl původně myšlen na bydlení, ale potom jsme získali vlastně jinou možnost bydlení, takže dům se stal vlastně galerií a současně i ateliérem. Našich klientů, kteří u nás nakupují, tak věci schovají někde v krizových depozitářích, ale my si mnohem více vážíme lidí, kteří tu věc skutečně si doma vystaví a žijí s ní. Dneska je taková sterilní doba minimalismu, obklopení se starými věcmi je podvědomně příjemné. Každá věc má svůj příběh. Pro nás je všechno, co tady vystavujeme a prezentujeme, je vlastně krásný. Krásnou manželku mám. No. Já mám sběratelskou vášeň sbírání jednoho autora,
to je sochař Jaroslav Horejc, takže i část této galerie je věnovaná pouze Jaroslavu Horejcovi, kde se možná raději, než doma chodím prostě relaxovat. My se tu cítíme báječně, protože ten dům má takový svůj genius loci. Nejdeme pouze po modních trendech, nebo co je zrovna jako zajímavé na kvůli prodeji, ale co se nám skutečně líbí, tak to se snažíme lidem jako nabízet. Tím, že ty věci tady předvádíme nebo prezentujeme trochu jinak, tak do jisté míry tím inspirujeme. To je asi ta naše myšlenka, inspirovat ostatní.